Můžeme? Ahoj. Ty ma buď nepamätáš nás, ale co já malinká dytina? Co ty? Ty priechala do Čechy, kolik to by bylo 6 měsíců. Vy byli malenkou usmíchněnou dytinu, jaký dovodila si já probovat se, jak hlinu z kvítkového štika, vodu ze sobáchové misky, čečerevik. Spodivy mesa, ščo vám dobré, i dobře žijete u vlny Ukrajiny. Jak se ho vy chočete, přijechajte do Ostravy, my budeme rádi bačit i vás. My rádi, što vy s mamoj, tu babisoj, byli s námi. Dělej. Lo. Pojď, jdeme. Lo. Lo. Už to je pes. A s Gučinkem jak si dala pusu, no dva, jedna, jedeš. Ty prišiel bez zuby a teper povrta ješ si s dvoma zubami. Perše v polici i v baséni, tverkin i perší raz. No, co jsem tě naučil, Arišo? Lo. Lo. No, to mi bude smutno po tobě. Jsi šikovná holka, tak taková zůstaň. No? A ještě přeju Ariše, Jule, Aleně i všem vám, ať se máte dobře a když ta válka skončí, ať jste zdraví. Ty.